Dobrý den, pane řidiči, silniční kontrola, přerušil jsem potřebné doklady pro provoz a řízení motorového vozidla. Mě vykradli auto právě. A vy jste to hlásil na policii? Hlásil jsem to, určitě to tam budete mít někde. Tak mi dejte jméno. Zeptám se, než proběhne to vyhodnocení toho testu. Teda nějaký ty zbraně nebo tak, ve vozidle nacházejí se? No, mám tam nůž, ale to je všechno. Jo, dobrá. Tak, teďka, bohužel je tam nějaké podezření ze spáchání minimálně přestupku. Uvidíme, jak to bude reagovat ta látka, jestli bude reagovat pozitivně na THC. V tom množství to bude určitě trestný čin, nebo podezření z trestného činu. Teďka aktuálně omezený na osobní svobodě, zajištění podle paragrafu 26.1f. Během eskorty vám budou přiložena služební pouta. Několik těch sáčků s tím, jak vy uvádíte s tím kratomem. Jo, tady ta zelená sušina připomínající marihuanu. Nějaký sáčky v případě řízení o přestupku nebo tak dále, může být důležitý. Vzal jsem i ty tři náboje, ale předpokládám, že ty vám potom budou vrácený. Jo?